Dobrý den, vážení a milí přátelé. Jeden neví, od kterého konce či začátku začít. Šakáleček srdíčkový, který se nám teďka velmi, velmi zlepšuje. Ale měli jsme velké obavy. Stalo se, je to kocourek vlastně, který pochází z Lounska. Chlapáček, který je úplně úžasný, krásný, velký, hodný, milovaný. Samozřejmě hůř se s ním spolupracuje třeba na vyšetřovacím stolečku. Jo. On miluje tady tohle. Koukal, co to teta dělá, protože před chviličkou jsme tady čistili a tak dále. On podstoupil velkou vlastně údržbu tlamečky. Stalo se to, že kocourek vlastně jednak užívá léky na epilepsii, už srovnáváme tu dávku, už jsme měli jednou kontrolní vlastně vzorek krve v diagnostické laboratoři, navýšila se mu dávečka, to ale všechno dobrý, ale začal nám jít do takového zánětu. Na krvičkách jsme měli zánět a já nevím, co všechno, evidovali jsme, že to není úplně dobrý a pak se nám velice špatně do té tlamičky vlastně aplikovaly léky a ono se to zhoršovalo. Obrovský zánět v tlamičce, měl tam takový jakoby krátery, a tam takový jakoby útvary obrovský a my si myslíme, že to mohlo být vlastně granulom. On musel na revizi zoubku, ale nebylo to jen tak, jo. Musel jít na odstranění té hmoty, která mu tam narostla. To bylo úplně hrozný, úplně slintal chudáček, nemohl přijímat léky. Teď si vemte epileptika, tady nemůže přijmout léky. No, bylo to velmi těžký a mezi tím i antibiotika, protože on měl zánět. My jsme ho několikrát sonovali, tam byl zánět v močáčku, zánět v tlamičce. No, prostě sklouzlo do takových mezí, že musel nasát. Tomu předcházelo velké vyšetření srdíčka, on to zvládl, byl úplně šikovnej na klinice. U paní doktorky Pavly byl, že, na srdíčko a pak paní doktorka Maruška mu odstraňovala vlastně ty útvarky, posílala vzorky k histologii. Trvá to až 3 týdny většinou ta histologie, než přijdou výsledky a vyškubala mu zoubky, které my bychom už dávno vyškubali, ale on nám špatně spál vlastně při té první narkóze, kterou on podstupoval u nás v útulku kvůli rentgenům a kastraci. Opravdu hodně špatně spal, takže tentokrát už byl na klinice pod vlastně v péči anesteziologa veterinárního lékaře. No a jak už to chodí, tak kocourek, on má občas kožní potíže a ty se mu spustily. To má na druhý tlapičce, jo. Tak velký zánět pod jednou tlapičkou. Myslíme si, že buď to byla reakce na léky, anebo na obleček. Teď má jiný typ oblečku a musíme to šamponovat a čistit. Ale krásně se nám to hojí, takže co se týče Šakyho, v tuhle chvíli my jsme spokojení, jo, my jsme spokojení, ta tlamička úplně dohojená ještě není, histologii nemáme, ale jsme spokojení, dokrmujeme sondičkou, podáváme léky sondičkou, on má límeček, aby se nedostal jakoby k té tlapičce, já si myslím, že on by se tam ale tak nějak nedostal při své obratnosti a zkrátka dobře uvidíme, co se bude dít, jak se bude dít a tak dále. Tou sondičkou, když dokrmujete, tam se musí dávat velký pozor, protože ta zvířátka, stává se to a dosti je to pravidlem, že když dokrmujete sondu a ta zvířátko nepapá jako pusinku a nenabírá si ty trávicí enzymy těmi slinami do toho bříška, tak se nám stává, že to zvířátko se může ucpat a my to máme i v případě šakálka, on není ucpaný, ale vždycky kontrolujeme jakoby střeva pohmatem a ty hovínka byly tuší, takže my tam přidáváme i trošku laktulózy do té sondičky. Takže za nás spokojenost, velká, krása, paráda. Sice máme maroda velkýho, ale co spokojenýho. A už taky ujídáme trošku sami, jo. On je úžasný, on s ním se velmi těžko na vyšetřovacím stole občas spolupracuje. A někdy je to paráda, škrábu na břišku, tak on si to užívá třeba na tom vyšetřovacím stole. V minulosti úplně to bylo náročný, ale je to pacient, je to kamarád, prostě ta zvířátka neví, co jim chcete udělat, že jim chcete pomoct, třeba někdy se brání. A teď už je to fakt procházka růžovou zahradou na tom vyšetřováčku. Pokud třeba se neodebírá kontrolní krev a nemusí se zajistit 3 lidmi, tak je to úplně pohodička.
Tě už to zvládáme. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.